数学。Honziku, to není jen tak. Táta už není nejmladší. Ty se mi směješ, jo? Ty se mi směješ. Ty piškoťáku. Teďka je piškoťák. Jseš piškoťák. Táta se osměluje jenom. No, myslím, že ta teplá sprcha bude lepší. Dej dolů. Co tě bojí?
Pomalučku, pomalučku. Teď se tě bojí. Tak jí to takhle, nebudeme jí takhle trápit, víš. Hele! Hele! Já se, ještě se vyklala očistit, co byla tam sračený bomba na čeho hrdečku. Tak! Tak jo. Co? Jo. Už ne? No. Ne. Ne. Tak. Bavorák. Tak. A jak do toho vy? Oh, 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 oh.